Pádem start první finálové soutěže v rámci 8. ročníku zimního jezdeckého poháru Jump and Drive Winter Tour. Dnes se rozhodne o tom, kdo bude dalším pohárovým vítězem, a je to v té první šestce, sedmičce hodně na hečmané, protože na prvním místě z 19 body Milan Domes má stejný bodový příděl jako Markéta Sedlinská, ale ta bohužel na poslední chvíli se rozhodla nestartovat tady v Kralovicích. Takže ta přenechává své pozice ostatním soupeřům. Na místě třetím s jednobodovou ztrátou pouze je Kateřina Muchová. O další bod zpět jsou dva jezdci, Lucie Kurková a David Heitl. O bod zpět se 16 body Lucie Marišková. 14 bodů má František Štamfest, 13 Ota Bareš, 10 Karel Nývlt, 7 Jan Nesvačil a Libor Kurka, který tu dnes je. Dále potom Kateřina Neumannová, Alena Brixová, Jakub Andras, Nikola Stříbrná a Vladimír Štursa. Ivana Komárková, David Válka, Jiří Vencel, Josef Kolář a Tomáš Kratochvíl. To je kompletní sestava těch, kteří bodovali v rámci letošního ročníku zimního jezdeckého poháru v soutěži jedno z přeží. A tím pádem jsou kvalifikováni a jdou si pro ty dnešní finálové pohárové body. Jestli započítávají dva nejlepší výsledky ze základních kol nebo z těch kvalifikačních kol, a k tomu každopádně dnešní finálové body, které jsou zvýšeny. Vítěz bere 20 bodů, druhý umístěný 19, 18, 17 a tak dále po bodu dolů až na 20. pozici. Takže dnešní finálové body zahýbou pořadím. Můžou a dá se očekávat, že opravdu zahýbou pořadím poměrně významně. Zdaleka není nic rozhodnuto. Máme tu, řekněme, 7-8 adeptů na celkové prvenství v rámci letošní zimní série. Takže před námi je velké drama. Byl zde apel už včera podvečer na to, aby ta dnešní trať byla hodně příjemná, aby byla rychlá. Jak já vždycky říkám, aby diváci, kteří na tribuně jedí pánek z hořčicí, tak aby v hořčici měli písek. To je účel. A dnes zaznamenávám samé pozitivní ohlasy na tráť, kterou připravil se svým týmem Petr Vozáb, který přijal pozvání sem do Kralovického dvora. Dámy a pánové, je zde zahajovací jezdec prvního kola finálové pohárové soutěže jednou vteří. Ten, který vede průběžné pořadí z 19 body, Milan Domes. Milan Domes a Pluto 14.1, sportovní jméno Pajkos, reprezentují společně stáj M plus M Pastviny. Milan Domes za to byl hodně napínavé v rámci zimní série. 10 bodů z Radíška, karambol ve Slatiňanech, 5 bodů z Tlumačova, 9 bodů z Brna a tam téměř karambol. Tam to bylo opravdu o prsa, že se nevysypal po druhé. Takže dnes jde pro pořádný bodový příděl a jde do boje o celkové prvenství. Milan Domes! Zazněl zvon a ani Milan Domes netuší proč. Bčko. Bohužel neprojete B maratonské překážce důvodem vyloučení Milan Domes z prvního kola. Milan se usmívá, to je hořká slza, hořká chvilka pro úvod. Naštěstí byl první a není tam stopa. On dělal stopu, bohužel bez Bčka. I to se může stát. Ano, přátelé, přemíra snahy, přemíra napětí, přemíra motivace. Milan Domes je z prvního kola vyloučen. Tím pádem Milan Domes uvolňuje pozici svým soupeřům. Ano, přátelé, přijel z 19 body jako vedoucí muž průběžného pořadí sem do Kralovic a takováto chyba.
velké šestce ho vyautovala, že jako vítěz letošního ročníku v žádném případě nebude. No a my jdeme dál. Nikola Stříbrná a Franco, to je další jednička ve startovní listině, reprezentuje jezdecký klub Trojan. Nikola Stříbrná bodovala v Hradišku 29. ledna, kde brala 4 body, to je i její současný bodový příděl. Kdyby dnes byla plný počet, měla bych 24 a hodně by si polepšila, hodně by se posunula v rámci konečného pořadí. Dekorována v rámci celé série bude elitní trojice. Samozřejmě dekorování budeme sledovat dvě, nejprve otevřenou soutěž, tam to bude dekorovaných 5 nejlepších, no a potom celá série po dopočítání výsledků, tam to bude elitní trio, pro které jsou připraveny hodnotné věcné ceny. Do každé z pohárových finálových soutěží jsou to ceny v hodnotě téměř 24 000 Kč. Půl minutky první kole pro opracování uplynulo jako voda a znamená to, že ukazováček pravé ruky udeří na určené místo, ozve se znění zvonce a hlavní rozhodčí Jaroslav Pavel vyšle do prvního kola Nikolu Stříbrnou. Tribuna se probouzí a vyslá do cíle Nikolu Stříbrnou, která dokončila první kolo bez chyby. A ten čas je 120,23 sekundy. Takový, řekněme, zajišťovací pokus, kdybychom použili terminologii atletů. Takže 120,23 zapsáno v případě jedničky ve složení Franco a Nikola Stříbrná. No a je tu třetí startující v prvním kole. Známá tvář v rámci zimní série Jakub Andrs. Jakub Andrs a Batosta 1 reprezentují jezdecký klub Třebohostice. Kuba Andrs letos 2 bodové příděly, takové také papírkování v úvodu. Hradíško, polopouhé 2 body, potom Slatiňany 3 body, ale je tu finále. On je to velký srdcář, umí pospíchat, to jsme viděli v rámci minulých ročníků několikrát. Teď je potřeba být v tom ideálním rozpoložení, nejen před prvním, ale také před druhým kolem, které bude rozhodovat. Takže Kuba Andrs a Batosta 1 v prvním kole.
Jakub Bartas je v cíli prvního kola, no, dvě chyby. Překážky 7 a 9, to znamená 10 trestných sekund. Základní čas dobrý, 105.04 plus 10, tedy 115.04. Já si myslím, že Jakub Anders může být s tím základním časem spokojen. Ve druhém kole je potřeba samozřejmě ubrat chyby a ještě trošku přidat. Tomáš Kratochvíl a Malbec, startovní poradní 4 v prvním kole. Reprezentuje jezdecký klub M plus M Pastviny, to znamená stájový kolega zahajovacího Milana Domese. Doufám, že nebyl na prohlídce s Milanem Tomáš Kratochvíl, aby šel maratonku kompletní i s písmenem B. To byl důvod vyloučení u zahajovacího vedoucího muže průběžného pořadí z dnešní finálové soutěže. Teď tedy Malbec a Tomáš Kratochvíl. Půl minuty pro opracování uteklo jako voda. Za chviličku zazní zvon. Nikoli ukazováček, ale prostředníček pravé ruky udeří do určeného místa. Stalo se tak. Je zvoněno, startuje Malbec a Tomáš Kratochvíl. Je v cíli prvního kola, bohužel patálie maratonské 600, ta bude stát hodně trestných sekund. Čas je 114.85. Jízda bez chyb, takže to je konec, čas konečný, 114.85. No a i přesto zastavení se, nebo takové ty patálie, které byly maratonské 600, tak Tomáš je v čele průběžného pořadí. Sice o řádově 10 setin sekundy, ale je. Nikola Stříbrná a Franco po druhé v aréně. Nikola Stříbrná má dva koně, to znamená, že půjde dvakrát v prvním kole s tím samým a dvakrát ve druhém kole také s tím samým, pokud jsem dobře vyrozuměl informaci od zboru rozhodčích. To znamená, Nikola Stříbrná a Franco tuto chvíli ve svém druhém kole. To první kolo bylo v čase 120.23, teď tedy je zvoněno do kola druhého, Nikola Stříbrná.
Tak to byla Nikola Cibrna a Franko ve druhém kole. Základní čas, ještě jednou. Čas druhého kola, k tomu jedna chyba, to znamená 115-64 ve druhém kole, zlepšení, pardon, dvě chyby, omlouvám, takže 120-64, to znamená hodně podobný výsledek jako v kole prvním, no a v součtu dvou kol tedy. To se rozvíjeme později, jedeme dál. David Heitl a Sakramoto Doksantipa, to je šestá jednička v prvním kole dnešní finálové soutěže zimního a jezdeckého poháru. David Heitl aktuálně na místě pátém, když má na svém kontě 17 bodů, stejně jako Lucie Kurková, takže pouze dva body za vedoucím Milanem Domesem, ale Milan Domese vyautoval už v prvním kole, to znamená, že se otevírá cesta i pro Davida Heitla k vavřínům letošního ročníku zimního jezdeckého poháru. Sakramoto Doksantipa a David Heitl. Tak nám představil David Heitl a Sakramoto Doksantipa. Čas 100,45 sekundy. Nejrychlejší první konkurent zatím viděli a náskok má David Heitl nějakých 15 sekund před svými soupeři, takže David Heitl chce ty dnešní finálové body, chce si polepšit, ví, že Milan Domes trošku uvolnil cestu k vítězství v dnešní finálové soutěži a celé sérii zimního jezdeckého poháru. Takže David Heitl může být spokojen a už se v mysli připravuje na kolo druhé. Je tu ale další velký bojovník letošního ročníku a to je František Štamfest. Zatím aktuálně na sedmém místě průběžného pořadí má na svém kontě 14 bodů, takže ztrácí vlastně 4 body na vedoucí, můžeme říci, Kateřinu Muchovou, která má bodů 18, protože Milan Domes, jak jsme říkali, už je ze hry venku. František Štampes také patří k zakládajícím členům startovních listin celých 8 let v rámci zimní série. Do prvního kola jde František Štampes! Yeah.
František Štanfeld, bezchybné první kolo. A čas velmi dobrý, 101,49 sekundy, to znamená ztráta jedné jediné sekundy na vedoucího Davida Heitla. Takže také i František Štanfeld je ve hře, ví, že ztrácí 4 body na celkového průběžného lídra pořadí, ale to je dnes každopádně hratelné, protože dnes se rozděluje dvojnásobný bodový příděl. Posouváme se dál, jsme u 8. jedničky v prvním kole. Shogun a Lucie Marišková reprezentuje jezdecký klub Nivt Team. Lucie Marišková, ta také je v popředí žebříčku, má na svém kontě 16 bodů, takže ztráta pouhé 2 body na vedoucí Kateřinu Muchovou, to znamená to, je velmi dobrá výchozí pozice před dnešní finálovou soutěží. Ztráta 2 body při rozdělování 20 bodů za první místo, to je opravdu minimální odstup. Zazněl zvon, arena je otevřena do prvního kola, jde Shogun a Lucie Marišková. První kolo zapisuje Shogun a Lucie Marišková 98-73, ale chyba na devítce k tomu, to znamená 103-93 a to znamená, to je třetí místo průběžného pořadí. Tak ještě oprava 103-73, abychom byli úplně pregnantní. Každopádně třetí místo průběžného pořadí, minimální odstup a ta chyba bude ale hodně mrzet v tom konečném účtování dvoukolové soutěže, finálové soutěže, jedno vteří. Jsme u 9. jedničky v prvním kole. Reprezentuje jezdecký klub Opatský mlýn. Gréta a David Válka. David Válka ten za to vzal až v Brně, vlastně před pár desítkami hodin, kde bylo poslední kvalifikační kolo zimní série. Tam si připsal 3 body a tím si otevřel cestu pro dnešní pohárové body. Samozřejmě, soutěž je i otevřená. Soutěž je otevřená, ale pro pohárové body, pro finálové body si jdou pouze ti kvalifikovaní. A mezi ně patří i David Válka, který stále využívá tu půl minutku určitou k opracování tady v hale, kdy jestli nemohou do žádné překážky, pouze se seznamují s arenou. Královickou finálovou arenou, která hostí další finále, další rozuzlení zimní série. Půl minutka je pryč, David Válka s kamenou tváří si vyměnil pozdrav s hlavním rozhodčím, kterým je dnes Jaroslav Pavel a teď už míří do startovní brány, která ho pošle do prvního kola. Gréta a David Válka.
poslední překážce na 11, takže to znamená 5 trestných sekund, ten základní čas. 115, 82 a 5 k tomu, to znamená v součtu 120,82 setin sekundy, to je výsledek jedničky ve složení Greta a David Válka. No a zapotil se hodně i přísedící Laďa. První přísedící, který dokonce i lehl na kočár. A to všechno nám čeká ještě ve druhém kole a to mě dovrchovat to, protože druhé kolo bude samozřejmě velmi zásadní a bude rozhodovat. Ale jsme u desáté startující v kole prvním. Lucie Kurková a Jim reprezentují stáhy 3K přední lhot a Lucie Kurková jeden jediný bod ztráty na vedoucí Kateřinu Muchovou. Samozřejmě při vyautování Milan Domes, to musíme stále zmiňovat, protože ten šel jako úplně první a bohužel nedokončil první kolo. Takže Lucie Kurková a Jim s jednobodovou ztrátou na elitní Kateřinu Muchovou. To znamená, potřebuje dnešní body. Ona zvítězila v Tlumačově. Tam se jí otevřela cesta do dnešního finále a přidala ještě skvělých 7 bodů Brně. Teď jde do prvního kola. Jim a Lucie Kurková. Zahrazon, to je to, který nechtějí jezdci slyšet v průběhu jejich jízdy, bohužel. Desítka obráceně, důvod vyloučení Lucie Kurkové z prvního kola a to znamená, že další favorit konečného účtování zimní série je bohužel vyautován. Milan Domes otevíral a teď tedy Lucie Kurková také. Omyl, desítka obráceně, ještě rychlá debata s přísedící, no je to tak, dá se, ano, maminka jí líská. Co se dá dělat, je to sport, je potřeba to tak brát, každopádně Lucie Kurková uvolňuje svou pozici v tom konečném účtování a nedokončila první kolo. Teď je to Libor Kurka a Kavalet, tam samozřejmě také barvá stáje, 3K přední lhota. Libor Kurka, ten má na svém kontě 7 bodů, 5 bral v zahajovacím klání v Hradišku Osadské, 2 přidal před týdnem v Brně. Účastník mistrovství světa v této kategorii, jedno z přeží, medailista mistrovství republiky a tak dále. Vozataj s kariérou velmi dlouhou, velmi zajímavou a velmi členitou. Libor Kurka v rámci zimní série. Za chviličku, jakmile uplyne půl minutka pro opracování v hale, tak vstoupí do prvního kola a půjde bojovat o dnešní finálové pohárové body. Vítěz bere 20. To by samozřejmě hodně posunulo Libora vzhůru. Je zvoněno, Libor Kurka a Kavalet si jdou do prvního kola, nebo v rámci prvního kola pro pohárové body.
Kurka a Kavalér zůstávají ve hře, dokončili bez chyby první kolo, čas velmi dobrý, 102,72. Setiny sekundy aktuálně jsou na třetím místě průběžného pořadí a tam je to opravdu o kousíčky. To znamená, že je řádově sekundu za Františkem Štamfestem, který je sekundu za Davidem Heitlem. To takové je pořadí elitní trojky, takže opravdu je to o po sekundách rozděleno po prvním kole. Před námi poslední tři startující v kole prvním. Karel Nývilt a Uran, to je ten 12. v pořadí, reprezentuje Nývilt tým. Karel Nývilt má na kontě 10 bodů, bodoval v prvních dvou kolech, to znamená Hradíško a Slatiňany, 6 a 4 body. Potom vyčkával s bodovým přídělem až na, a se svým startem samozřejmě, na dnešní finále. Dnes je ve hře opravdu mega bodový příděl, který by mohl při absenci dnes už dvou favoritů, to znamená Milana Domese a Lucie Kurkové, katapultovat Karla Nývilta do elitní dekorované trojice. Je zvoněno, startuje Karel Nývilt. Tak přátelé, bohužel to se může stále prát, ale že oba aktéři, možná tři aktéři budou v pořádku, každopádně bohužel i to se může přihodit. Neviděli jsme to poprvé, ale po třetí. Jednou Milan Domes, jednou David Heitl a teď tedy Karel Nývilt. Ale věřme tomu, že opravdu budou v pořádku a my si zbytek dne užijeme bez karambolu. Musíme věřit. Mezitím do hali vstoupil další startující a to je
poslední prvním kole. Otavareš a Cincinnati. Reprezentuje stáji a třiká přední lhota. Otavareš, ten má na svém kontě 13 bodů. To znamená, že je na 7-8 místě průběžného porodí těsně před Karlem Neveltem, který bohužel první gol nedokončil. To znamená, že i Otavareš by si dnes mohl hodně, hodně polepšit dobrým prvním a druhým kolem a říci si klidně o dekorovanou pozici první trojce celkového pořadí zimního jezdeckého poháru v kategorii jednostřeží. Tak, je zvoněno, startuje Cincinnati a Otavareš. Slibné první kolo a velmi, velmi kvalitní čas 98,95 setin sekundy. Otavareš se hodně hecnul ve finálové soutěži v prvním kole a samozřejmě je v čele průběžného pořadí o necelé 2 sekundy před Davidem Heitlem. Na třetím místě aktuálně je tedy František Štaufes, na čtvrtém Libor Kurka a na pátém je Lucie Mališková. Ale je tu Kateřina Muchová a Frena, reprezentující Rančlena. Kateřina Muchová vlétla do letošního seriálu jako uragán i přes svou mužní váhu. Dovažovala běžně 48 kilo i s kočárem. Kateřina Muchová 7 bodů Hradíško, 10 vítězství Slatiňany, 8 Tlumačov, 6 bodů Brno. Dnes finálové body jsou ve hře, Milan Domesta trošku vyklidil pole, stejně jako Lucie Kurková, takže Kateřina Muchová má tu výchozí pozici před prvním kolem velmi, velmi dobrou, aby se radovala celkového vítězství, ale samozřejmě jsou před námi, nebo před ní jsou konkrétně 2 kola, která je potřeba projít bez zaváhání a v čase někde okolo 100 sekund. To by znamenalo, že bude popředí a bude mít maximální bodový příděl. Startuje Frena a Kateřina Muchová. Thank you.
Nesmírná jízda a čas 104,48 sekundy, to znamená takový opravdu zajišťovací pokus, aktuálně páté místo průběžného pořadí, odstup od vedoucího Oty Bareše řádově 6 sekund, ale to stále je hratelné, protože Kateřina Muchová má náskok před svými soupeři minimálně o bod o 2, ale dnes se rozděluje bodů výrazně víc. Tak, to bylo, dámy a pánové, první kolo. Bude lehce upraven terén a půjdeme do kola druhého, které odstartuje ve 12 hodin a 10 minut. Ve 12.10 půjdeme do kola druhého v opačném pořadí, kde výsledků kola prvního.